Stalo se to na jihu Slovenska. Došlo k vraždě ženy před očima jejího manžela. Oběť měla rozdrcené kosti. Pracujete pro tajný řád. Vyřešte to. Keď som bola malá, tak som mávala sny, ktoré sa potom stali. Chcela by som pátrať s vami. Nevíte, s čím si zahráváte. Nájdem ho aj bez vás. Jenom ho vyplašíte v tom horším případě. A v tom lepšom? Zabije vás. Louca už máte, tak nech vám tento raz neujde. Mysteriózny seriál. Říkáte, že má vize? Viděla útok jeho pohledem. Čo by se mal pomáhat někomu, to oficiálně vůbec neexistuje. Ne každé zlo se dá porazit láskou. Lovec od 27. októbra na Jojke.